Ahoj, a nechci 10 týdnů a budu s ní vázat na záda batoh. Takže na podložku jsem si nachystala šátek středovou částí a na tuto část si Anešku položím tak, aby měla horní lém až nad hlavičku. A udělám si rameček. Takže ten horní lém si vedu kolem ramínek, zajistím si a už si nabírám do jedné ruky jednu část, do druhé ruky druhou část. Tento rameček chytnu v levé ruce, pěkně pevná. Cipy si hodím také na levo a její hlavičku také natočím lehce na levo. Teď si od sebe svou rukou nahmátám její zádička, podepřu hlavičku a nabalením si Anešku vyšoupnu na své rameno. Jo? Tak. Prostrčím hlavu po pruhy a teď si vzadu pořád miminko držím na rameni, nahmatám její nožičku. Nožičku a protilehlé ramínko a jemným tahem si nasměruji tam, kam potřebuji. Miminko pořád držím na svých zádech. Vezmu si horní lem. Tak. Napnu. To je pojistka, kterou jsem jednak jistější a jednak opravdu mi to miminko jistí na těch zádech. Ale se zatočím a přiškrtím bradu. Poté si spodní lem vytáhnu, natnu a založím pod prdelkou dítka. Stále miminko držím pod prdelkou za protilehlé stehínko. Držím to stehínko i s vyzakopsovanou plátkou. Tak, teď si vezmu jeden z popruhů a to nejblíže k miminku si látku stáhnu. A už si látku nabírám a lehce zatočím. Tak. Teď naplý popruh vedu přes zakapsované miminko. A zajistím mezi kolenama. Znovu chytnu miminko kapsou za stehínko. Znovu si sáhnu co nejblíže k jeho hlavičce a už si látku nabírá. Lehce zatočíme a znovu přes zakapsovaný. Tak, a pod prdelkou už jak křičí. Tak, už je zakapsovaná a teď stačí buď úzel na břiše, anebo zakončení na Tibetana. Tak nám stačí úzel. U takto malých miminek je důležité vázat hodně vysoko, proto jsme vlastně ten horní lém zajišťovali tou bradou. Tak, pěkně natažené. Teď je třeba si ještě pohlídat, jestli tam je v pořádku. Takže vezmu nožičky za lítka a za patičku jemným tahem, si do nich zatlačím, ona se mi tam lépe podsadí. Pohlídám si i kapsu, opravdu je zajištěná, takže můžu být v klidu. Tak, vezmu si znovu horní lem, stáhnu a lehce zatočíme. Tak, batoh je hotov. Anuška 10 týdnů a my můžeme vyrazit. Ahoj.